Takže souboj o největší dono. Jsme vaše hřiště. Pojďte. Jsme vaše hřiště tady. No nic, dáme si horkou kávu. Kdo mě schválně dostane na zem s epileptickým záchvatem? No, no počkej. Počkej, ale potom budeš mít opravdu epileptický záchvat. A... Jo, a všichni si budou myslet, že to je jenom jako... A nikdo ti že to ne... jako je ten no, sellout, nebo jak se to...